Dnešní výprava pro diamanty byla fakt hodně úspěšná, protože jsem dokázal natěžit celkem 16 diamantů, což se mi moc často nestává, takže za to Lixi. Jsem fakt hodně moc rád. Lixi, doufám, že nejsi mrtvý, jak ostatní říkají. Lixi, jsi tu? Jak jako mrtvej? Kevine, tady jsem. Proč bych byl mrtvej? Uf, já jsem se lekl, nejsiš náhodou duch? Ne, nejseš, dobrý. Proč bych byl duch, co to povídáš? Všude kolem se říká, že jsi umřel, ale asi to tak nevypadá. Já, že bych byl mrtvej, proč bych byl mrtvej? Já jsem zdravej, nebo aspoň o tom vím, že jsem zdravej. Já to nechápu. Kde jsi to dozvěděl? Kdo to říkal? No, ke mně se teďka přestěhoval takovej zlej vědec. Marcel se jmenuje a říkal, že jsi prý mrtvej. Jaký Marcel? Kdo to mohl říkat? Já jsem přece úplně zdravej. Když se na sebe podívám, tak tady přece jsem. Já to nechápu. Jaký Marcel? Kdo to je? To je takový zlej vědec, on se teďka ke mně přestěhoval a dělá tam takový strašný kravál s různýma věcma. Dokonce i vodní kolo si u mě postavil ve skluzavce. Ty tam máš vodní kolo? Cože? Ale docela mě fakt zaráží to, proč si u mě lidi myslí, že jsem mrtvý, já to nechápu. Hele, koukej, co to tam je? Tam je fakt dost lidí a zase tam jsou ty kužele a většinou, když tam jsou kužele, tak to znamená, že je někdo mrtvý nebo že se tam stala vražda. Nesouvisí to se mnou? No tak se tam musíme jít rychle podívat, co když to fakt souvisí s tebou. No já se tam budu určitě podívat, protože mě docela zajímá, co se tam stalo, ale fakt nevěřím tomu, že by to byla moje vražda, přece já jsem tady, to je úplná blbost, abych já umřel, že jo. Tak jo, pojďme se podívat, co se tam zase stalo. Minule tam umřel nějaký villager a teďka, že by umřel někdo další, hele, tady je fakt hodně lidí, koukej na to. A co je tohle za stý? Pane bože, koukej, proč má ty vlasy na sobě. Není tohle náhodou prezidentova žena Jamila? Jo, vypadá tak trošku, ty máš pravdu, ale počkej, podívej se tady dolů. Tady to vypadá, že se něco stalo. Koukej, tam je tvoje hlava. Proč tam je moje hlava? Au! Kevine, utíkej. Pane policisto, co se tady děje? Proč na nás hnedka útočí tady nějaký lidi? Ach jo, schovej se, Kevine, schovej se. Nevím, proč jde po tobě. Co jsi mu udělal? Ty se na něj asi tobě podíval, že? Dobrý, ten policista ho nějak asi se snaží zneškodnit, takže doufám, že se mu to povede. Utíkej radši. Ach jo. Dobrý, Kevine, pojď, dej si s ním souboj. Já ti věřím, že vyhráš, pojď. Ty se bojíš, ty utíkáš, pojď. Má strašnou ránu. Dobrý, už ho zneškodnili. Počkat, ale tohle mě fakt hodně zajímá, protože tamhle dole má je hlava, já to nechápu. A všude tady je napsaný danger, což znamená, že je tady nebezpečí velký. Jak jako nebezpečí? Pane policisto, můžu se zeptat, co se tady děje? Proč je ta moje hlava? Vaše hlava? Jaká vaše hlava? No, vám to nepřijde stejný jako moje hlava? Aha. No, je to trošku podobný, ale nemyslím si, že stejný. Jak trošku podobný, však se na to podívejte. Úplně stejný vlasy, stejný oči a stejná mikina. Však to jsem úplně já. Nedějte se mě blbce. To je náhoda, to není vůbec pravda, běžte z místu činu. Dobře, jen klid, ale počkat. Tohle je fakt hodně divný, to se mi vůbec nezdá. Proč by tam byla moje hlava? Tohle přece nemyslíte vážně. Kevine, řekni něco, že to je moje hlava. No vypadá to jako tvoje hlava, ale když to říká strážník, tak to asi tvoje hlava nebude. Ale taky si sám říkal, že ten vědec ti říkal, že jsem považován za mrtvýho. No Marcel mi to jenom tak nějak řekl, že jsi mrtvej, ale koukám, že ty nejsi mrtvej. No fakt nejsem mrtvý, ale tamhle to fakt vypadá jako moje hlava a přijde mi to fakt hodně divný. Já nechápu, co teď mám dělat. Pane bože, to je přece úplně identická moje hlava. Já si myslím, hele, já se podívám ještě takhle zezadu. Jo, je to moje hlava, určitě to je moje hlava. Kevine, na to nemůžeš nic říct, to je přesně moje hlava, protože tady tolik krve. Ach jo, já se docela dost začínám bát teďka. No jo, Helixi, to je fakt vážně tvoje hlava. Počkej. No jo, je to tvoje hlava. Že jo, to je úplně přesně moje hlava, já nechápu, co tady ten policajt říká. On je asi nějaký slepej trošičku, podle mě nevidí vůbec dobře. No to máš pravdu, vždyť se koukni na to, že to ani nemůže vidět přes tu helmu. Já to odložím všechno tady tohle, co tady říkáte. No ale je to pravda, přece tady tohle je přesně moje hlava, já nechápu, co se tady stalo, pane bože, já se docela začínám bát, Kevine. Neboj, že se nic neděje, je to jenom tvoje hlava. Jo, jenom moje hlava vlastně, to je úplně v pořádku, to není vůbec v pořádku, Kevine. Chlape, šéfe, já si jdu odskočit, já se potřebuji s pískem, tak nazar. Hele, vypadá to, že ten policista teďka šel asi na záchod, tak hele, teďka se můžeme omrknout, teďka tady sice je nějaký policista, ale tenhle vypadá docela zmateně, takže, hele, musíme se tam nakouknout, tak, ne, on se na mě dívá, no to snad ne. Ale nevypadá to, že by si nás nějak moc všímal teda.
No, tady tenhle policista je takový divný. Hele, já se podívám trošičku blíž na tu hlavu, tak vezmu si ju do ruky. To vypadá, že ani není nějak od krve, že jo? Úplně v pohodě. Koukej, můžu si ji vzít takhle do ruky. Dobrý, v pohodě. Pane bože, pane bože, Kevine, kdo tu je? Kdo tu je? To vypadá jak nějaká zruda, vypadá trošku jako ty, je celý od krve. Koukej, jak se na nás kouká, ten má hnusnýma červenýma očima, fuj. Teďka by se mi docela ten policista hodil, protože fakt se začínám hodně bát. Pane bože, ale nejhorší na tom je, že vypadá fakt úplně stejně jako já. Má všechno od krve. Ale já jdu radši pryč, já se ho docela dost začínám bát. Pane bože, on tam zabíjí toho policistu. Koukej. Utíkej. Rychle utíkej, Kevine, rychle utíkej, protože já jsem fakt docela dost. Uj, pane bože. Jo, rychle pryč. Utíkej zpátky, Ne, já utíkám semka, protože já se před ním potřebuji rychle schovat, to snad ne. Podle mě běží jenom po mně, protože to vypadá jako nějaký fakt prokletej helix. Ale já jsem zdravý. Kdo to jen může být, no to snad ne. Já utíkám do tvýho domu rychle, protože semka se podle mě nedostane. Tak rychle se semka schovám. Tak dobrý, kde je? Já ho venku nevidím. Rychle zadělám ty žaluzie, ne, on už je tady, já jdu dokonce. Tak rychle utíkám tady nahoru. Tak dobrý, nechám se schovat. Třeba tady jsem. Tak dobrý, tak. Já se schovám přímo tady semka, tak dobrý. Já se teďka fakt hodně bojím, protože takovýho helixe jsem ještě teda nikdy neviděl, pane bože. Úplně celý od krve, oči měl od krve. Ach jo, on teďka otevírá ty dveře. Mě by zajímalo, kde je teďka Kevin, protože se docela dost bojím. Já jsem tady nahoře na okně, helixi. Já nevím, kde seš, Kevin, neslyším tě, ale nevím, kde seš. Docela se bojím, protože tady furt někdo otevírá ty dveře. Ale on je tady je, já ho vidím. Já běžím rychle na zahradu, protože tady to vypadá, že vůbec není bezpečný. To snad ne. Na zahradu běžíš? Jo, tamhle seš, Kevin, pojď rychle dolů. Au. Tak, dobrý. Tady jsi takhle nově přistavil tu závodní dráhu, takže rychle nasedni na tu motorku, tak jdem. A rychle jedem. Ty, to tady máš hustý, co to tady je? To jsem ani nevěděl. Tak dobrý, doufám, že po nás nejede. On jede po nás, to snad ne. Rychle pryč. Musíš ujet. Já nevím, ale to je fakt těžký, mu ujet, ne! Proč do bazénu? My jsme spadli do bazénu. Rychle pryč. Tak dobrý. Já si myslím, že hele, schováme se do sklepa. To bude nejlepší, když se schováme do sklepa, tak rychle běžíme. No ale tak. Ve sklepě je to ještě nejvíc strašitelnější. No to je jedno, tady se schováme. Tak. Dobrý, schovej se. Hele, já teďka udělám jednu takovou docela důležitou věc a to je ta, že to tady takhle celý zazdím, aby na nás nemohl, protože se ho fakt hodně bojím. On vypadal fakt hodně strašidelně a nevím, on nás prostě chce zabít. Takže musíme to nějak vyřešit. Ach jo. Já jsem teďka dostal strašně dobrý nápad. Já jsem jednou četl v knihovně takovou knížku o démonech a on se zjevil jak takový démon, tak já si myslím, že tam bude nějaký řešení v té knihovně. Jo, to máš pravdu vlastně, Kevine. Já jsem většinou, když se mi něco takového stalo, což se mi párkrát stalo, tak jsem šel do knihovny a nějak jsem našel řešení. Takhle počkej, tak to tady rozkopeme. Já doufám, že ho tady nikde nepotkáme, to bych fakt opravdu nechtěl, tak tady nikde není, to vypadá a běžíme rychle do té knihovny. Utíkej, tady zavřu dveře. Tyjo, co to tady máš? O, tak to je hustý. To se tady všechno postavil tenhle Marcel. Jo, to je ten Marcel, co ti řekl, že jsem mrtvej. Hej, Marceli, koukej, já nejsem vůbec mrtvej, tak nevím, co říkáš. Jsi mrtvej. Já nejsem mrtvej, koukej, na mě, já žiju. Jo. Že tady nějaký prokletý helix, tak to vůbec nemění nic na tom, že já žiju. Hele, Kevin, pojď, půjdeme spolu do té knihovny a tam podle mě něco si o něm přečtem, protože tohle se určitě někdy tady muselo stát. Doufám, že nás nebude nahánět i v té knihovně, když tahle knihovna je celkem malá. Hele, jo, tady si myslím, že nás nahánět určitě nebude, takže pojď zalez rychle tady semka, tak dobrý. A musíme tady v té knihovně najít tu knížku, takže, hele, tady napravo jsou pohádky, jo, vidím tady šmouly. No tak prostě, přečtu nějakou pohádku, zatím si běž vyřešit to svoje. No to si až zrandu, však on tě zabije, když to nevyřešíme, hele. Takže tady na pravé straně prostě nic číst nebudeme, to jsou samý pohádky. My potřebujeme číst tady to nalevo a to jsou znalosti. Máme tady úplně nějaký nezajímavý knížky, ach jo, to nechci. Proč je tady napsaný nebezpečí? Kevine, koukej. No, nebezpečí, tady je napsaný nebezpečí. Počkej, já nevím, jestli tam máme chodit, co když tam bude něco nebezpečného, hele. Tady nějaká čestka, ale vypadá to tady docela bezpečně. Error.exe, v té čestce je nějaká knížka. Jaký jako error.exe, co to je za blbost? No nevím, tak to zkus přečíst. Já se bojím, že když tu knížku otevřu, tak pak zase budu prokletý já, nebo já nevím. Tak víš co, to může znamenat úplně všechno. No tak mi to půjč, já to přečtu. No dobrý, já si na to troufnu, protože potřebujeme se ho zbavit toho prokletýho helixa, takže. Tady je napsaný, pokud se vám někdy stalo, že jste potkali prokletého error hráče,
Myslíš, že to bude von? Já si myslím, že asi jo. Opravdu vám to nepřeji, ale je zde pár možností, které vám pomůžou toto prokletí zničit. Jo, to je možná ono, to je možná ono, tak to zkusíme. Musíme ho nechat zamrznout do kostky ledu, cože? A rozpustit v něm srdce od superhrdina a poté to celý rozmrznout. Kevine, tohle že musíme udělat? No. Jak to chceme udělat? Hele, já si myslím, že to vůbec nebude těžký, protože nějaký led máme a stačí, když ho tam jenom nalákáme do toho ledu a pak tam hodíme ještě srdce nějakého superhrdina. To si myslím, že bude na tom asi to nejtěžší. Musíme získat někde srdce superhrdina, tyjo. Nevíš, kde by nějaký mohlo být? Nevím, ale naposledy jsem viděl Spidermana, jak lítal tady v tom baráku strašidelným. Hele, tak pojďme se tam rovnou podívat, protože rovnou by se nám to srdce docela mohlo hodit, ale tady tohle je dům hrůzy, takže nevím, no, moc se mi sem nechce, když na nás teďka jde ten prokletý Helix. No nic, hele, kde jsi tady viděl nějakého Supermana? Hele, je tady dost pavučin, takže to znamená, že tady asi někde byl. Tak já se podívám ještě tady sem nahoru, a možná tady někde bude. Tady je jenom nějaký enchanták. Tady nic není. Vypadá to teda, že tady asi nikdo... Jo, tady je, už jsem ho našel. Našel jsi ho? Jo, tady je, koukej. Čau Spidermane, hele, nechceš nám dát tvoje srdce? My jsme ho celkem potřebovali. Prosím, my ho potřebujeme teďka hrozně naléhavě. Já vím, že to asi není úplně jednoduchý nám dát tvoje srdce, ale docela bys nám tím pomohl. A vypadá to, že nemluví, hele. On nemluví, Kevine. A vypadá to, Kevine, že nám asi to srdce jen tak nedá. A počkat. Koukej, co má v ruce, to je to srdce přece. On nám ho nedá, Kevin, on nám ho prostě nedá, to je přece jenom Spider-Man, že jo. Ale on tam skáče tak dobrý salto, a on spal dolů, viděl jsi to? Počkat. Spider-Man, jsi v pohodě? Snad se mu nic nestalo. Alex, já jsem vzal to jeho srdce. Musíme rychle utéct. Počkej, radši jdem, pojď. Rychle utíkej. Takže ty získal jeho srdce, ukaž mi ho, jo, já ho chci vidět hrozně. Pojď mi ho, to srdce vypadá fakt hodně dobře. Srdce Spider-Mana, jo, je to ono. Tak super. Ale teďka potřebujeme ještě druhou věc. Musíme se podívat, kde je ten prokletý Helix, ale ten tady asi není. Já se podívám do lednice, jestli tam máš nějaký kostky ledu. Jo, máš tady nějaký. Máš tady dokonce stak. Tak hele, postavíme. Tady ne, tady nechci jít do posilovny. Postavíme tady obrovskou iglu a zkusíme ho tam nějak zavřít, ale nejtěžší na tom bude ho tam nalákat. To upřímně nevím, jak ho tam nalákáme, ale snad se nám to nějak povede. Tak ty to jenom postav a já ho jdu zatím nějak nalákat. Tak já tady postavím takovouhle kostku ledu. Takhle asi nějak. A musím to postavit dřív, než přijde, protože nechci, aby mě zabil. Bum, super, mám to postavený a teďka dovnitř jenom hodím to srdce. Možná ho můžem vlastně nalákat na to srdce. No, díky. Ha, už ho vedu, Helixi, bacha, pozor. Už vedu toho zlýho Helixe. Tak dobrý. A nějakého musíme dostat dovnitř. Běž tam. Dobrý. A pojď, rychle ven. Tak, už tam je. Dobrý. Dobrý, z votuj se nedostane úplně jen tak dobrý. A možná zjistíme, kdo vlastně ten prokletý Helix je. Na to jsem přesně úplně nejvíc zvědavej, prostě, kdo se za mě vydává. Já nevím vůbec, kdo to mohl být, podle mě to někdo prostě je, a akorát je prokletej, že jo. A okay, získal tam nějaký moje prokletí. No, já se tam podívám, tam vůbec nevidím, takže on se tam moc nedá vidět. Každopádně jsem fakt zvědavej, kdo to bude a půjdu si teďka dát asi něco k jídlu, protože mě docela dost vyhládlo. Mňam, ty mrkvičky jsou fakt hodně dobrý. Počkat, slyšel jsi to? Slyšel jsem to. Jo, já jsem to viděl, to už trošku rozmrzává. Tak to jsem fakt zvědavý, kdo to bude. Alexi, to je prezident? To je prezident. Dobrý pane prezidente. To snad ne. Pane prezidente, dobrý den. Dobrý den, děkuji, že jste mě vyléčili. Vy jste byl celou tu dobu prokletý Helix? Jo, to bylo hrozný, já jsem to nemohl vydržet a jsem strašně rád, že jste mi pomohli. Tak tohle by mě fakt vůbec nenapadlo, že by to byl prezident zrovna. Mě by zajímalo, jak jste si vůbec takovým prokletým Helixem mohl stát? To je na dlouhý vyprávění, to vám teďka nebudu říkat. Ale za to, že jste mi takhle pomohli, tak vám dám velkou odměnu. Jakou velkou odměnu? My za to ještě dokonce něco dostaneme, Kevine. Co to bude? Každý dostane jeden stack diamond bloků. Jeden stack? Cože? Jeden stack? Tak teďka jsme úplně za vodou, Kevine. To si děláte srandu, hele, tak jo, tak my to bereme. Budete se mnou muset jít do banky. No to my velice rádi půjdeme. Protože si potřebuji vybrat. Tak to není problém samozřejmě, ale tak jdem rovnou, ne? Já si myslím, že stack diamond bloků na nás nepočká. Přesně tak. To je strašně dobrý pocit, takhle být zase ve svém těle konečně. No tak to se vám vůbec nedivím, takovýhle prokletí bych teda fakt mít nechtěl. Jo, super, já už se těším na svoje krásné diamantíky, diamond bloky, protože, hele, teďka už budem Kevine naprosto za vodou. Tak, Tak jo, už tady mám pro vás dva taky diamond bloku, tak je takhle vemte. A doufám, že si to dobře užijete.
Já si to užiju. Tak, určitě si to užijem. A já doufám, že vy si užijete být znovu prezident a nebýt nějaký prokletý Helix. Tak jo, mějte se hezky. Naschle. Jo, super, Kevine, tak tohle se nám extrémně povedlo. Máme tady extrémně moc diamond bloku a povedlo se nám ho prostě vyléčit. Já jsem to nečekal, že se nám to povede. Každopádně lidi, pro dnešní video by to tady společně s Kevinem bylo úplně všechno. Doufám, že jste si dnešní video užili, pokud jo, dejte rozhodně like, dejte odběr s vlnečkem a Kevin tady s Helixem se s vámi loučí. Mějte se krásně a zatím čau. Čau.